Tak. Teďko ještě se tady odsaď vymotat. Ty vole, bych ho nenabral, ty vole. Nejradši. Stůjte. Tak, máte štěstí. Ty vole, to byli jiný bandi. Takže nazdar děcka, vítám vás u dalšího videa na mém kanále Svalinoma, kde se vám snažím ukázat, že cvičení bla. A vítám vás u dalšího dílu tady toho seriálu Svaly v autě. Dneska se totiž budeme bavit o tom, jaký bych vám doporučil, abyste si domů pořídili posilovací pomůcky. Samozřejmě proto, abyste mohli mít do léta úplně tu nejlepší možnou formu. Takže se připoutejte prosím a jdeme na to. Předno, dobře. Tak já už jsem na cestě, samozřejmě za chvilku budu doma, takže tady to video bude jenom krátký. A ten důvod, proč o tom chci mluvit, je ten, protože se mě na to často ptáte. To znamená, jaký mám doma posilovací pomůcky, nebo s čím cvičím, a co je vlastně k tomu cvičení, nebo k tomu, abyste měli třeba takovou podobnou formu, jako mám já. Jaký ty pomůcky jsou vlastně důležitý nebo nezbytný, třeba řekněme. No, takže já tady jenom s dovolením pípnu tu závoru. Děkujeme. Na co tam jsou ty koše, vole, když to všechno padá vedle do prdele? Bordel tady děláme akorát, no to je jedno. Tak, no a protože samozřejmě já jsem začínal s tím cvičením úplně stejně jako vy, tak jsem na začátku toho svého cvičení neměl vůbec nic. Začínal jsem cvičit primárně s vlastní váhou. Měl jsem trošku výhodu v tom, že jsem byl špagyťák, což všichni víte, že já jsem byl podvyživený rachitik, hubenej, vystouplý žebra, velká hlava, hovno z toho, a začínal jsem cvičit s vlastní váhou, takže i takový ty cviky, které můžou být pro někoho náročnější, jako jsou třeba kliky, jsem poměrně zvládal. No, pokud máte nadváhu, tak samozřejmě to cvičení s tou vlastní váhou může být někdy složitější a může to být někdy náročnější na vaše klouby. Některé cviky, jako třeba ty kliky, třeba lidi s nadváhou nemusí úplně zvládat to samé, třeba když byste se chtěli přitahovat na dveřích. Jo, přitahovat se na dveřích, přesně tak, protože i když se jedná o cvičení s vlastní váhou, tak by se vám poměrně domů hodilo, kdybyste měli nějakou hrazdu. Ovšem, pokud tu hrazdu třeba nemáte, můžete se přitahovat na dveřích. Každopádně, začínal jsem takhle úplně stejně jako vy, začínal jsem bez ničeho, žádný činky, žádný hrazdy, žádný TRX a multitrainery a podobně, neměl jsem nic. Takže jsem začínal cvičit s vlastní váhou a na začátku si úplně bohatě vystačíte s takovýma nějakýma, řekněme, třema základníma cvikama. To znamená, no možná dokonce i s dvěma. A to je dřep a je to klik. Protože oba dva tady ty cviky zaměřou a posilou v podstatě celou tu polovinu těla, na kterou se zaměřou. To znamená kliky, posilou téměř celou horní polovinu vašeho těla, dřepy na rozdíl od toho posilou úplně celý spodek vašeho těla. Takže to jsou dva základní cviky, které vám do začátku na to cvičení úplně bohatě stačí. A pokud tady ty dva cviky zařadíte do vašeho tréninku celého těla a budete to cvičit třeba 3x týdně, tak do začátku jako nějaký zpevňovací období, aby si to vaše tělo zvyklo na nějakou práci, se to může hodit. Každopádně samozřejmě postupem času, stejně jako já, tak určitě i vy dospějete k tomu, že vám tady to nestačí, že byste v ruce chtěli cítit nějaký pořádný kus železa nebo nějakou pořádnou šprcku, že jo? No a začnete postupně přemýšlet nad tím, jaký to vybavení byste si domů měli koupit. Pokud sledujete moje videa, nebo pokud na mě koukáte na YouTube nebo na Instagramu, pokud na mě nekoukáte na Instagramu, tak to odebírejte, jo? Normálně ten YouTube, Instagramový kanál Svaly doma. Tak tam můžete vidět, že mám doma těch posilovacích pomůcek spoustu. Každopádně to je zejména z toho důvodu, že já se vám snažím ukázat spoustu těch posilovacích pomůcek, protože každý doma ve finále máte něco jiného, že jo? Ne každý má doma jenom činky, ale někdo si může na začátek koupit úplně něco jiného, tak abyste nějak tak všichni věděli, s čím se dá doma jakoby pracovat. To je první věc. Druhá věc, že spolupracuju s českou firmou InSportline a oni mě tady těma posilovacíma pomůckama na doma zásobují, takže jich mám poměrně doma dost teďko. Každopádně na začátek, pokud si něco budete chtít koupit, tak jsou v podstatě no, jedna z těch nejprovařenějších posilovacích pomůcek jsou samozřejmě jednoruční činky. Těch jednoruční činek ovšem je několik verzí. Jsou takový ty
pevný, kde nemůžete tu váhu měnit a je to prostě činka, kterou si koupíte, má třeba 7 kg, většinou bývá nějaká gumová třeba na těch koncích nebo takhle a nijak tam to závaží nemůžete měnit. Každopádně potom jsou činky jednoručky nakládací, kde klasicky na tu osu si můžete přidávat různě ty závaží, šroubujete to na konci tou maticí a tady to je prostě typ činek, který bych vám rozhodně doporučil na začátek koupit, pokud plánujete ty jednoručky koupit, protože si tam můžete jednoduše to závaží měnit podle toho, jakou cvičíte svalovou partii, že jo. Někdo má slabý nohy, tak potřebuje menší váhu, někdo má ty nohy třeba silnější, potřebuje těžší váhu, někdo má silný ramena, tak tam zvládá na ty tlaky na ty ramena větší váhy, jo, prostě ty nakládací jednoručky se vám prostě hodí. Každopádně pokud jste úplný začátečníci a úplně nelpíte třeba na tom, že musíte v ruce cítit nějaký kus železa a připadat si jako Arnie, tak bych vám na začátek doporučil spíš místo těch činek pořídit posilovací gumu. Protože ta posilovací guma se hodí jak pro začátečníky, hodí se úplně stejně i pro seniory a hodí se třeba i v případě, že máte po nějakém zranění, jste třeba zrovna ve fázi nějaké rehabilitace a to všechno z toho důvodu, protože ta posilovací guma je mnohem šetrnější k vašim kloubům. Zároveň takový, když se třeba podíváme na vaše rameno, což je jeden z nejkomplikovanějších a nejsložitějších kloubů našeho těla, velice náchylný na zranění, tak ten ramenní kloub je obklopený celou soustavou hlubokých stabilizačních svalů, říká se jim rotátorová manžeta, ty se velice lehce přetáhnou, přetížej, zranějí, vznikají tam záněty a potom je to na dlouho. S činkama tam většinou potom, když už nemůžete, začnete si pomáhat nějakou dopomocí, šviháním tělem a tak dále a právě si tady ty drobné svaly můžete přetížit, bolí to potom dlouho, nemůžete třeba potom cvičit třeba klidně půl roku. A je to prostě úplně na hovno. Takže s tou posilovací gumou tady to se vám většinou nestane, protože ta posilovací guma prostě kam ji natáhnete, tam ji natáhnete a žádný čítování vám tam většinou nepomůže, protože ono se tam to nedá nějakým souhybem těla hodit do nějaký další pozice, protože prostě ta posilovací guma se prostě tak natahuje plynule, je to šetrný těm vašim kloubům, nejde tam to ofejkovat nějakým kmitáním, škubáním a tak dále. A ty posilovací gumy jsou fajn. Pokud na začátku budete přemýšlet nad tím, jaký ty váhy si máte koupit, no, jako hodně se mě na to ptáte, jo, i na YouTube mi to píšete v komentářích, jaký odpor těch gum, kolik kilo, ale tady to je úplně otázka, na kterou vám nemůžu odpovědět, protože každá ta firma to dělá úplně jinak. Jo? Třeba ty posilovací gumy, co mám od InSportline, tak ty jsou nějakým způsobem očíslovaný těma váhama, ale je to podle mě jenom orientační, protože ono to samozřejmě reálně asi úplně neodpovídá tomu odporu. I když na druhou stranu oni to asi nějak spočítali, aby to nějak tak jako odpovídalo nějaký ekvivalent třeba nějakému závaží. Ale spousta jiných firm to takhle nemá, mají to udělané jenom třeba formou nějakých barev, že máte zelenou, lehkou, modrou těžší, fialovou nejtěžší, zlatou úplně extra těžkou, jo, a tak dále. Každopádně všeobecně bych vám doporučil, abyste si koupili třeba jednu lehčí na ty slabší svalové partie, jako jsou třeba deltový svaly ramenního kloubu, a nebo jednu silnější, se kterou budete potom cvičit takový ty silné partie, jako jsou nohy, záda nebo třeba kozy. Jo? Každopádně to jsou takhle ta posilovací guma naprosto geniální, vhodná i pro ty seniory, začátečníky, zpevňovací období. Kupujte si takovou tu rozpojenou, co vypadá jako šála, má mnohem větší využití na všechny svalové partie, je tam mnohem víc cviků, který s tím můžete vymyslet. Každopádně, když se potom dostanete dál, tak by vás mohla začít lákat další věc a to je hrazda. Protože ta hrazda se, jako co si budeme povídat, hodí. Obzvlášť pokud třeba nemáte nějakou úplně extrémní nadváhu a máte vyzkoušený, že nějaký ten schyb na té hrazdě uděláte. Třeba řekněme 3 aspoň, jo? Tím normálním úchopem třeba na šířku ramen a podobně. Pokud totiž jakoby ten schyb neuděláte, máte třeba nějakou větší nadváhu a je to pro vás nemyslitelný udělat ten schyb, tak kupovat si tu hrazdu, ať už nějakou doma do těch dveří, takovou tu zahákávací, nebo tu, kterou tam rozšroubujete do těch futer, jo? Nebo takovou tu samostojnou, kterou mám já teď doma, tak přece jenom pokud žádný schyb neuděláte, tak natrénovat tam tu sílu na těch schybech na té hrazdě je poměrně složitý. A pokud uděláte nějaký ten schyb, jo, třeba řekněme ty 3, tak potom už se s tím dá pracovat, protože vy to můžete tu sílu natrénovat formou takových negativních schybů, kdy se jednoduše do té horní pozice vždycky vyskočíte a zaměřujete se na tu pomalou negativní fázi, protože ta pomalá negativní fáze víc buduje tu sílu a postupně můžete na ty schyby všeobecně zesílit a
uvidíte, že tam bude velký progres. Ta hrazda se hodí z toho důvodu, protože asi není nic lepšího na budování objemu vašich zad, nebo respektive celý horní poloviny vašeho těla, než jsou schyby na hrazdě. Protože ty schyby na hrazdě, kromě zádových svalů, zejména toho širokého svalu zádového, toho latissimu, který vám bude budovat i křídla, tak samozřejmě posiluje i zadní delty, posiluje dolní fixátory lopatek, všeobecně ty mezilopatkový svaly, zároveň i tu horní část těch vašich zádových svalů. Konec konců pomáhají tam taky prsní svaly, samozřejmě velkou roli tam hraje biceps, který vám pomáhá se tam přitahovat, posilujete svaly předloktí, protože držet se tam taky vydá nějakou, nebo na to je taky potřeba nějaká síla, takže ty svaly toho předloktí tam výrazně posilujete. Prostě ta hrazda je naprosto geniální. Každopádně pokud ještě na to sílu úplně nemáte, tak si asi bych úplně doporučoval, abyste si ji kupovali a spíš se zaměřte na nějaké cvičení, ať už s těma jednoručkama nebo s posilovací gumou, který vám pomůžou postupně na ty zádový svaly zesílit, tak abyste postupně ty schyby udělali. Jo? Mohli jste vidět na tady tom YouTubeovém kanále několik videí, kde jsem se zaměřoval na to, jakým způsobem zlepšit sílu na těch schybech na té hrazdě. No, takže ta hrazda výborná, no a potom jedna z těch dalších, která se hodí a která je hodně užitečná, je to TRXO, neboli ten multitrainer, protože TRXO to je ten originální název jakoby od té americké značky. Ostatní firmy to mají pojmenovaný jinak, takže to nekoupíte pod názvem TRX. InSportline to třeba dělá pod tím názvem multitrainer, myslím. A tam si můžete koupit tady ten závěsný posilovací systém. A velká výhoda tady toho závěsného posilovacího systému je v tom, že tam během každého cviku, v podstatě opravdu každý cvik, bude zároveň i posilovat střed těla. No a to je dětská kurva důležitý, protože všichni máme slabý břišáky, vortíme se různě kvůli tomu, jak většině sedíme na prdeli někde u počítače nebo s telefonama, jo, a tak dál. Tak máme to břišní svalstvo slabý samozřejmě, máme slabý hamstringy, hýždě. A to TRXO, nebo tady ten multitrainer, ten závislý posilovací systém, je jedno, jaký si koupíte, tak vám téměř u každého cviku ten hluboký stabilizační systém, ten střed těla, bude posilovat. To se velice hodí, budete z toho mít vymakaný břišáky, budete mít sílu potom i na další komplexní cviky, zvětší se vám síla u dřepu, zvětší se vám síla u kliků. Prostě vám to všeobecně pomůže. Zároveň tady s tím závěsným posilovacím systémem můžete odcvičit úplně každou svalovou partii, úplně celé tělo, cvičit se s tím úplně peckově. Je to vhodný pro začátečníky, protože tam můžete určit tu váhu tak, jak potřebujete. A nebo ten odpor jako tak, jak potřebujete, podle toho, jak si daleko od toho stoupnete, prostě to je úplně jednoduchý. A je to fakt jako dobrá pomůcka, jako ta se opravdu jako celkem hodí. I pro ty začátečníky je to fajn celkem. Takže tak, ty vole, holub. Leď. Ty krávo, sebevrazi, ty vole, žere tady nějaký chleba suchý a nechal by se zabít, blázen. No, takže to bych vám tady to taky doporučil. Jinak tam není potřeba jako vymýšlet nějaký jako s tím veletoče, jo? Ono na doma toho opravdu moc nepotřebujete, protože i když doma nemáte vůbec nic, tak ve finále bude jediná věc, která je důležitá, a to tam, abyste prostě u toho cvičení vydrželi. Ať už budete cvičit s vlastní váhou, s činkama, s gumou, s tím multitrainerem nebo s čímkoliv, tak prostě je důležitý to vydržet, nějakým způsobem ten trénink neodflákat, jo, jezdit tam do vyčerpání, pokud možno, dát si do těla, neflákat se u toho, zafunět se trošku, spotit se, jo, zasmrdět si trošku ten byt a uvidíte, že vám ty svaly porostou. Důležitý je vydržet. Už jsme se taky několikrát bavili o tom, jak ty svalové partie si rozdělejte, úplně jedno s čím cvičíte. Ve finále by mělo platit to, že pokud chcete, aby vám ty svaly rostly, tak je dobrý každou tu svalovou partii odcvičit aspoň dvakrát týdně a ono to prostě půjde, jo. Nějak si to rozdělte. Jestli můžete cvičit maximálně třikrát týdně, tak si vždycky odcvičte úplně celé tělo. Pokud cvičíte častěji, tak už ty vole, tady nikde není místo, do prdele. Pokud cvičíte častěji, tak už si to rozdělte nějakým splitem, to už se potom dá. No, takže tak. Takže hlavně vydržet. Nemusíte kupovat nějaký ptákovinu z začátku, jo, co všude, kde vidíte. Stačí jako opravdu ten základ, anebo začít klidně s tou vlastní váhou. Je tam spoustu cviků, které můžete dělat. Jo, obzvlášť pokud třeba nemáte nějakou nadváhu, pokud nějakou nadváhu máte a všechny takové ty základní cviky by pro vás byly moc složitý třeba, tak si poříte třeba na začátek tu posilovací gumu. Za málo peněz, hodně muziky, ty vole, to se fakt vyplatí. Takže tak, jo. No,
Kdybyste si samozřejmě tady s tím vším vždycky nevěděli rady, tak určitě naklikejte svalidoma.cz, kde na mě najdete kontakt, pište mi do zpráv na Instagram, stahujte tam ty balíčky Svalidoma Maximum, pokud mi nechcete třeba říkat, kolik měříte, vážíte a takový ty osobní věci, a můžete si vybudovat tu nejlepší formu na vlastní pěst. Ty balíčky jsou tam buď s posilovací gumou nebo s činkama. Už se teďko chystá i ten s tou vlastní váhou, takže budu rád, když mě tím zároveň podpoříte, jo? Takže to je všecko, já tady snad ty vole to parkovací místo někde seženu nebo co? No, mějte se krásně, uvidíme se u nějakého dalšího videa a buďte na sebe hodný. Těpéro!